Hello there, tady herec Zavěro, vítám vás u dnešního videa. Chtěl bych se vám omluvit za to, že poslední video na kanále nám vyšlo 31.12. neboli na Silvestra, neboli na den narození kanálu Daméru. Řeknu vám jeden důvod, proč byla má tvorba pozastavena. Není to žádnou technickou chybu, všechno funguje jak má. Věc číslo jedna, chtěl jsem si dát pauzu na nějakou chvilku, na nějaký aspoň skoro ten týden, což od soboty tak budem. To je věc číslo jedna. Věc číslo dva, začal jsem dělat na velkém, opakuju, velkém projektu. Jak jsem říkal při pozvánce na můj Discord, že budu chtít dělat vlastní hru, je to zde. Byl ohlášen znovu obnoven projekt Andromeda. Pokud nevíte, co je projekt Andromeda, říkal jsem o něm už jednou, že tak se jmenuje prostě označení, nebo spíš skrytý název pro moji hru. Jakoby nevěř, skrytý název, aby veřejnost nevěděla, o čem to je. A teďka je to tady. Co je projekt Andromeda? Projekt Andromeda je český singleplayerový projekt od studia Dáme hru, který oficiálně příští měsíc bude fungovat jako reálná firma. Ano, z Dáme hru se stane živnostenský v podstatě program, když to tak řeknu, soukromá firma na vývoje her, různých merchandiseů, prostě celkově. Což je pro mě super zpráva, mám z toho extrémní radost, hodně lidí mi v tom podpoří, za to já jim moc děkuju. Ale my teďka tady chceme mluvit o projektu Andromeda. Pro ty z vás, co byste chtěli zúčastnit projektu Andromeda, umíte dělat se hrama, umíte dělat programy, animace, umíte dělat 3D modely, třeba přes program Blender, cokoliv jiného, i jenom upravovat zvuk, dělat muziku, dělat, co já vím, v pozdější části hry dubbing. Když se u dabingu hra bude mít jenom, opakuji, jenom český dabing. A možná v budoucnu ty anglické titulky. Ale hlavně bude to příběh. Bude to hra, která bude stvárněna ve filmovém stylu. Máte se na co těšit. Řekne vám tady jednoduchý story. Náš příběh začal na planetě zvané Terra ve systému Omega, která je jedna z 8 planet v soustavě. Píše se rok 2150. Jsme na palubě lodi Archangel, mateřské lodi Terranské flotily. 15. listopadu 2150 byla zahájena akce Andromeda, program na kolonizaci planet. Archangel a jeho sesterská loď Liberty mají za úkol najít zelené planety, což jsou planety schopné přijmout život. Ale pro projekt nemůže pokračovat. Loď Liberty dostala jinačí úkol. Letět do soustavu Alpha Centauri, kde musí najít zdroj jménem Helium 5. Co je Helium 5? Helium 5 je pohon na cestování rychlostí světla. A v podstatě vy nebudete hrát za posádku Liberty, nýbrž někoho úplně jiného, ale o tom je tady až samotná hra. Příběh vám spoilovat nebudu o tom dělat videa. Prozatím jediné, co vám o projektu Andromeda řeknu, je tohleto video. Pokud chcete se zúčastnit samotného projektu a dokážete udržet v podstatě tichost, můžete se napojit na Discord. Na Discord se napojíte tak, že mi napíšete v popisku videa už kolik měsíců je moje Discordové IPčko. Když vy uděláte jednoduchou věc, kterou vám teďka ukážu. Tak, já vám jednoduše ukážu. Tak jo, obojsko neblbni. Tak. Vidíte, jste přijdete do Discordu,
Tady jste na Discordu na Andromedy. A uděláte tohle, takže si kopírujete mu můj link. Tohleto číslo, co jsem teď skopíral. A dáte. Přátelé. Přidat přátelé. A hodíte to sem. Odeslat žádost o přátelství. Zdravo se nezdařila, protože jsem dal pozvánku sám sobě. Ale nemají to takhle funguje. Uděláte přesně tohleto, je to extrémně jednoduchý. Takže pro ty z vás, co mají chuť se přidat, můžete se zde napsat mě a já vám pošlu invite. Takže jo, děkuji, že jste sledovali dnešní video a uvidíme se u další produkce.